Am I crazy? No prdele! Takže ahoj, já vás vítám u dalšího dílu na hru Farming Simulator 2013 a toto je díl 9. Jo. A natáčím to skoro, no jakoby, včera jsem nahrál díl 8. Hrál jsem za kamerou, měl jsem trošku zrychlený čas, nebo trošku, no jenom trošku. Ten minulý díl byl nahráván nějak v 6 ráno herního času. Teď je 12, ale jakoby další den, takže o den a 6 hodin je to posunutý zhruba, tak nějak prostě tohle, jinak jako reálný čas je to, včera jsem to nahrával, tak. Měl jsem zrychlený čas a dělal jsem ještě tu kukuřici, už jsem dodělal díky bohu. A ona je teď zvýšená poptávka za řepku, co máme tady za zasazení a vyrostlý. Jak můžete vidět na mapě to bliká, je to za 13,5 tisíce. Takže proč sakra ne, že jo? No, takže až to tady sklízíme, nebo budeme sklízet a rovnou to budeme odvážet do toho, do prodeje. No, jsem pořád v mínusu. A, takže tak, no, hloučky, ono mizí lišta. Nevadí, takže to zavřem. No. Pšenice nula, dobrý. Takže jo, já tady sednu do toho, nepískej. Tak. Mám na ní trošku nahlas, doufám, že vám to nekřičí moc. Ježiš, jsem měl otočený mikrofon. Nevadí, takže dáme rychlost 1. A jedem. No, tady je to, co jsme ještě chtěli zahnojit, tak vidíte to. Je tam, mám daný manur moc, takže to je hezky vidět. No, budu teda jezdit já a kombajn se nám umyl od toho minulého deště, co byl. Takže skvělý. No, nevadí. jelikož je známo, nebo známo, nevím, že řepka je, nebo nevím, ze zkušenosti prostě ze řepky je malý zisk, ale jelikož jsme to zahnojili, tak by měl být větší. Uvidíme, no. Takže, každopádně ještě jsem vám to asi neříkal, ale mám zase ještě jedno pole, takže to bych si buď zaklidil. Bych si buď sklidil za kamerou, anebo v dalším díle. Uvidíme, no. Tak. Pěkně, jak tam je tady ty, ne, ten hnu, ta močka. No jinak už o močku je postaráno, jsou krávy nakrmený, sláma tam je, takže je to úplný cajk. No, si dám možná takhle vnitřní pohled a počkej, tady když dám, zatím dám autopilota, ať to jede. Když dám space, tady je kamera, jo. Zadek, lišta, přívěs, tady. Hezky. Tak, space. Auto kombajn vypnut. A jedeme hezky takhle. Můžeme jít hezky z kabiny a vidíme, jak se nám to seče nahoře na té kamerce. Tak, můžou se dělat takhle hezký záběry. No. A ještě dám tohle, se nám schová menu a jenom kamera a to a můžeme jet, takhle se dají dělat hezký záběry, no panečku, dobrý, ne, no a to nám tady, protože tady je víc klidu, nebo mělo by být, tak no, jinak zatím mě tohle ta série strašně moc baví, jakože fakt, já bych to natáčel v Immerware za sebou, jako bez přestávky. Samozřejmě to nejde, že jo, musím taky se učit do školy a prostě musím natáčet i jiný videa a takhle, no. Nebo musím, ale, nebo nemusím, ale chci, že jo, baví mě to, takže tak. Ale momentálně je asi nejvíc lajkovaná, nejvíc taková chválená. No, taky, že jo, ale prostě nejvíc komentovaná, nejvíc lajkovaná a nejvíc mě baví ta série. Myslím, že to je i na tom jakože znát, jo, že prostě mě to baví, myslím, videa, že zase jakože nechci si hrát, že jsem nějaký super dobrý let's player nebo takhle, jo, ale myslím, že kvalita videí není zas tak úplně špatná. Vím, že může být i lepší, jo, třeba mikrofon může být lepší,
Počítač by mohl být lepší 100%, ale tak to je jedno. Může být i lepší, ale zas to není na tak strašný úrovni. Myslím si, že kdybych to měl hodnotit od 1 do 10, tak je to na takový úrovni 5-6. Kdybych se měl sám hodnotit, tak je to úroveň 5-6, což jako je polovina průměr, takže cajk. No. Jo, takže tak, no. Jenom takhle. Jo, 70%, ok, to schovám. A pojedu takhle s tím, záběry stejně žádný nedělám. Tak, tady je zatáčka, hezky, já koukám jenom na tu kameru a když je rovně, tak se koukám před sebe, že jo. Tak, to je jedno otočení, nebo jedenkrát okolo, tak bude 100%. To není špatný. To jde. Tak. No. A ježišmarja, majáčky, pryč. Ve 30, teda ze 40 to padlo na 30 FPS. No. Nevadí. Tak. No, budem to hned odvážet do sil. A když to bude odvážet, tak já nechám pracovat toho chuja pracovníka. Když budu odvážet, tak rychlost 1. Udat rychlost 2, no tak 5%, co to je? To skoro nic není. Tak. No. Jo, jako fakt mě tam ta série hodně baví a jak vidím potom ve statistikách nebo prostě tohle, tak jako asi vás taky. Ej, jsme na shooter nebo co? Je to tak zeskákalo ta lišta. Jo, takže vás to asi taky hodně baví a to je dobře. Já jsem za to rád. Každý like, každý komentář kladnej dokáže zahřát na srdíčku. 100% stop. Tak. Dobrý. A jo, no je tam už máme. Už takhle vylezu. Tak ten tmavší. Tohle to jsou textury, jenom někde, ale jako hnoje už to je dost, jo. Tak. A tady byl traktor. Startuj to. Tak. Dobré. Tak. No tak, proto mám taky zpomalený čas, že jo, abych mi zůstala ta nabídka výhodná. Jo, tak proto taky no. Tak, sypej. No, ono to tady není to, že jo. Ono to tady není. Ne. Ježiš. Ono. Prostě bude to na. Bude to. Co je? Co je, proč nejde u kamery? Kajne kamera an. Co? Jak to, jaká kajne kamera ty? Co to meleš? Space. Už je! Sákra. Jsem tam dělal pizdu, udělal co asi. Asi jo, hele. O, kousek, to je cajk. No nevadí, tak to tam pak nějak dolíznu. Obrazně řečeno, samozřejmě. Tak, teď vůbec mě to tohle rozdíl. Co jsem chtěl říct, že prostě tohle to bude. Nebo jeden ten vlek je na dvakrát, že jo, na dvě vysypání. Takže, no, moc to nebude teda. Teď jsou poslední dobou ty díly kratší, jo, takže doufám, že nám to nějak jakože nevadí a no, a tak. No. T
Tak. No. No už zase mi došly nějaké jakože ty témata. Asi jako v hlavě, nebo no, v hlavě si připravím jako témata k videu, co, o čem bych mohl mluvit. A mluvím o nich. Většinou to je jedno, dvě témata, že jo. Jedno, dnešní téma bylo to, že jsem říkal, že to je nejoblíbenější série, nejlajkovanější a tak. To bylo dnešní téma, no. Jo, vždycky tohle, já to vždycky tak jako, že rychle, ježiš, to mají bouchy do klásnice. Já to vždycky tak rychle odkecám, nebo odmluvím, odříkám. A pak už není o čem mluvit, jo, takže tak, no. No, a pole ještě před náma, takže... Bez chvíli, já už se těším, až budeme mít tohle. Nějaký prašulky a... To bude pak. No zase jdu vedle a teď udělám nějaký ty mezery. Čumím to, já teď jsem většinou čuměl už před sebe, že jo? Takhle a... Ne do toho. Ne do té kamery tam. No. No tady už je asi znát, že už jdeme mimo pohnojený. Protože už nám to nedává tolik procent. Hele, nevadí. Uvidíme, jak to bude dlouhý. Už tak ještě pak bychom zajeli na to... na to další pole, co jsem tam mám zase ty tam dole. Jasně nevíte kde, no ten, abyste to viděli aspoň. Už jsme tam sekli, no. Tam dole, kde, když bych jel teď furt rovně, tak tam dojedu. Takový blbý přirovnání zrovna, no nevadí. No, tak tam mám taky zasazenou řepku a to je nepohnojený vůbec, protože kdybych měl víc močky, jo, tak budu hnojit tím. Teď máme, myslím, že 35 tisíc hnoje a nevím to přesně, musím se kouknout. Jo, takže asi budeme hnojit obojím, já si do příště, nebo myslím, že už to tam mám. Já jsem si scháněl už nějaký rozmetadla na hnoj, už je nový, nebo pro nový stroje, nový traktory. A buď tam už mám asi jedno nebo dvě, anebo si ještě musím nějaký sehnat. Uvidíme, takže tak asi no. Teď tady projedeme sloupem. To vadit nebude. Tak, hezky. No. Pak si asi zase někde zasadíme, o, počkej, vlastně, jak byla kukuřice, tak na druhé straně taky je nějaký obilí. Já nevím, co to tam je, tam je pšenice zrovna. Ale nejsem si jistý, tam taky, že tam bychom se taky mohli na to vrhnout. Někdy a pak už na tu cukrovou řepu, jak furt slibuju a nic pro to nedělám, že jo. Jako nejsou peníze na to, na ten kombajn na to, že jo. Takže tak asi, no. Taky si pak asi pořídíme větší vlek, protože ten oranžovej, co máme, ten už začíná být tak poněkud malej. Nebo začíná být... No je jakože dobrý, jo, na začátek, ale teď už, když chci vozit po více velký, větší množství náklad, tak začíná být malej, takže nevím, tam mám fortunu, takže zjistím, za kamerou zjistím, já mám ještě jakoby rozehranou jeden mapu a tam mám čítlý prachy a testuju si tam módy, jo, různý a tak, takže tam asi zjistím, kolik má v sobě, kolik má v sobě materiál, nebo kolik se do ní vejde materiálu, nebo něčeho, kapacitu zjistím. A mám si, že tam mám ještě pak další dva, prostě zjistím, který z nich má největší kapacitu a ten bychom pak koupili. No pokud teda nezjistím, že největší kapacitu z nich bude mít to, co máme teď, tak to bych jako si opravdu nechal tohle, nebo pak sehnal ještě něco většího. No, takže tak, no. A tady to ještě zahnojený je, nebo zamočkovaný, já jim, to je jedno vlastně. No. No taky jsem tohle přemýšlel na tom, že, no přemýšlel, já to tak nějak jako, myslím, že vím, jak to dělá, že když se sklidí, jsme do toho trošku věli, že když se sklidí něco, tak, až takhle vypnu tu kameru, ať to pak zase nějak neblbne.
Když se něco sklidí, jakože třeba pšenice, tak se to provorá, nebo zavorá trošku ten, to strniště potom. A hodí se na to hnůj, pak to zavláčí, nebo znova tak jako lehce provorá, ale spíš to zavláčí trošku a pak se zaseje teda, nebo nechá se to buď, když to je na podzim, že jo, tak se to nechá přes zimu, anebo a pak se zaseje něco, co roste rychle. A nebo když něco, co roste rychle, tak je to třeba, já nevím, jarní pšenice, nebo ječmen, nebo něco takového. Tak se to zaseje na podzim. Postříká se to jakože buď močkou, nebo se na to hodí postřik chemický, který nemám moc rád. A jede se, že jo. Tak, já dám toto. A jeď, hlavně neděje, počkej, já se musím kouknout, jestli je nastavený. Doprava, jo je. Je to nastavený, tak. No a my jedeme hezky s tím. No, pak se na to hodí ta močka, nebo se to potříká a roste to, že jo. No pak taky proti plevelu se to stříká, no. Víte, různý sračky se na to dávají, když to tak řeknu. Jako nejsem žádný zemědělec, jo, je mi 14, tak jako. A co asi v tohle, jakože to neznám. A tak aspoň se snažím, ne, musíte uznat, že se snažím o to jako zajímat a tak. No. Jdem to teda odvíst. Kruci, kašlík. Tak, jak dlouho nahráváme bajvočko? 20 minut. No, tak až se vrátíme, tak vysypem. Uděláme ještě jeden vozejk, aby to tenhle díl bude delší, už mám tak 30-40 minut, 35 zhruba. Uděláme ještě jednou to odvezem a zbytek necháme na další díl, jsem se rozhodl. Příští díl budeme ještě sklízet, pak tady máme ještě taky vlevo tady je, ježišmarja, kam to jedu. Je tohle řepka, dvě pole, tady je kukuřice, no to potěž pambu. Tady jsem se rozhodl tuhle to sklidit pomocí normální lišty na kombajn. Aby jsme měli z toho kukuřici a ne řezanku, protože řezanky máme teď. Habaděj, to vám teda povím, toho je. No a když jednou dojde, no, což bude docela, jakože nekoukám na auta. Tady máme jaký pšenici nějakou, tady toho je všeho. No, lak, dobrý, udělal se tady v pohodě. No, takže tak, když, a já myslím, že teď máme řezanky do konce série. I když zatím ji nechci nějakou ukončovat, je to přece jenom... Pes štěka. Je to přece jenom zatím devátý díl, že jo, tak jako žádný ukončování. Jedeme dál. Já to nehodlám ukončovat. Tak popojď. Už je to tady. Je to tady. Tak, pojďte peňažky. Ke mně. Skvělý. Čeká popojď. Co? Co už máme stop? LOL. Vyvážím všechny zásoby, co mám. Jo, vyvážím všechny zásoby, co mám. Ty vole, necelých 300 tisíc, ještě jsme měli 1700, jsme byli v mínusu a vy... No tak to jo, ty, to beru. To beru. Je to přece jenom 13 tisíc za... jedno kilo, nevím jak... Jež, auto, sorry. Já jsem ti nějak štrychnul, tak sorry. Brzo, asi. Tohle. Teda brzo budeme mít tohle hodně peněz, no. Vyvážím všechny, vyvezu všechny zásoby řepky, co mám, protože tohle za to stojí, jako. Nechám zastavený čas, já nevím, jak dlouho ještě platí tata. A prostě buď pak ještě najedu sem s tím kombajnem za kameru na tohle pole, anebo tohle prostě musím co nejvíc řepky prodám, jo. Takže, jako, no cajk prostě. Najedu, asi zajedu ještě sem, no. Na videích, nebo udělám, je, mi něco napadlo. Bych mohl udělat ten, nějaký sestřih s hudbou, jak tady sekám obilí. Teda, obilí, idiote, je to řepka, není to obilí. No, no prostě tak, tady máme taky nějaký pole volný, nevyrostlý, tady taky. Když tam nahoře myslím, že něco je, nevím.
Tady, hele, tady je louka, takže tady by se dalo pak jít na trávu, když tam nad tím mám na farmou, bo na DZD. Je taky dobrý to políčko. Prakticky mě teď to připomíná, že ho mám posekaný, že jo? No jasný, tak kde je? Tady je. Je to, to jsem si udělal, to jste neviděli, já se tady takhle hezky jezdím, že jo? Já jdu pro ty zásoby, co mám na farmě, tak. Tam mám posekaný políčko s trávou, to si taky budu, buď to sklidím na kameru, anebo za kamerou, nevím, asi na kameru. Protože to jsou důležitý práce, že jo? To je prakticky jakože dělání potravy pro krávy, takže... Takže tak, no. No. Jak slámu teď máme jak 120... Šlo to z druhé strany fakt, jo. Tady mám usypáno, dobrý, to si musím pak nějak zebrat. Já se to oddálím a kouknu se. Tady je kukuřice, tady je pšeň. Ježiši. Menší lagy. Ječmen, takže to poslední je řepka, OK. Budu tomu věřit. Tak, couvneme si. Tak. Zlob. No. Lagiky malý. Dobrý, už to zase cák, už je tam zase 60 fps. Ježiš, já jsem si najel plbě. To ne, to ne. Tak co uvej. Už sype, dobrý, dobrý, už to cajk. Tak, si musím protáhnout ruce od gamepadu. Myslím, že tam je nějak 17 000, takže půlka. Jo, 17 800, no 3 čtvrtě, hej, to je dobrý. Já vám říkám, tam se mi vejde jenom 17 000, že jo. Myslím, že to je dělaný na 25 celkově. Zase lagy, že by mi zase docházelo místo, to ne. Nebo to lagujou ty majáčky, taky možnost. Škejte, spaceship, tak. No dobrý, pěkně. Ty majáku jeden. Hele, sorry, já tě teď zastavím, jo. On zase začne blikat, to je trotl. No, nevadí. Jo, ale teď to vyvezem a už konec, protože už to má zase, bude mít tak nějak 30 minut, jo. Když jsem říkal, že to bude další, zase to musíme přehánět. No, sypej rychlejc, kámo. Tak. Pně, teď už sešel za 80, pod 80, tak. Já si přicouvnu kousek, jak se to nebude vadit. Sypeš úplně vedle, to ti nevadí, ne? No, to je jedno. Tak. Cvak a jedem. Ne, jsi špatný. Tak. A jedem. Jedem si pro dalších 300 tisíc. Bych mohl koupit za to nějaký krávky. Vlastně krávky. Nějaký krávy bych za to mohl nakoupit další. A aby nám vydělávali, no, teda. Aby nám hlavně tvořili hnůj. Kolik jich teď máme? 70? Abychom jich mohli koupit 30, tak jich máme rovných 100. Ježiš, takovýho malýho kravinku, tam by se jich vešlo sotva 20, jo. O, lagy. Dobrý. No, fakt to asi ukončíme, pač mi zase dochází místo, já mám furt plný počítač, tě. Ať to čistím, jak to čistím, od her to odstraním, hry furt, immerware videa hned, co vyrendruju, odstraním, nechám jenom vyrendrovaný, jo, uploadnu, odstraním, všecko prostě. Tak furt to je nějak plný, vždycky mám tak kolem 200, volných, jo, když ty videa mají něco okolo 300 minut, tak zabírá 1,60 a jakmile, no, tak říkám okolo 200, 170, 160, takhle 180, když dobře, jo, a když to má nějak 60 giga to video a je to pod 120, tak se to začíná lagovat, protože jakoby ten počítač jak to říct, prostě se furt tím jakože přehrabuje těma soubrama a tak, no to je jedno, prostě. Prostě se to začíná lagovat, když mi dochází místo, že to kolem stovky, 100 giga volných, tak se to laguje. Jinak mám necelý terabyte, myslím, že mám 920 giga, nebo 970. Oh, fuck.
Vypadni, vypadni, já tě nechci tát se, už jdeš, pust se, no proto. Jinak mám buď 920 giga, bytový hard disk, anebo 970, nevím, prostě necelý terák, no, bez zhruba 50 giga, nevím přesně, jo, necelý terák, no. Zase taky. No, takže asi už mi zase dochází místo, protože se to celý začátek videa to nelagovalo a teď se to tohle. Nevadí. Tak. Ty vole, to jede ty prachy, čumte na to. 400 tisíc. 500 tisíc, teď. Ty vole. Skoro 600 tisíc. Vypadá to, že příští díl ještě budeme dělat řepku. A ten další, což bude číslo 11 díl. Příští bude desítka, že jo? Protože tohle je devátý, tuším. Tak příští díl bude desátý, to budeme dělat ještě řepku a vydělávat prachy. A ten další, což bude 11, se vrhneme na cukrovou řepu. Tak. No, skvělý. Takže jaký plány menšího budoucna, což je fajn. Takže jo, já už se cestou tady s váma budu loučit, takže jo. Pokud se vám video líbilo, můžete ohodnotit lajkem, pokud ještě nemáte, zanechte odběr a napište mi do komentářů, jak se vám to líbilo a tak dál. Popřípadně, jestli si se mnou chcete zahrát muťák. Jo. A... Takže jo. Takže zatím, asi... Zatím čau. Takže jo. Čus.